Ahoj, opět se hlásí doktor Z s dalším dílem z hry Civilizace 6. Tady máme nepřátelského barbarského skauta, kterého bychom asi nedoženeme, ale OK, tak to bylo trošku nečekané. Možná bychom tam mohli poslat na podporu naše další válečníky. Tady máme skauta, který by se mohl podívat kam, možná na jih, na jihu, ne vlastně ne, já jsem ho chtěl poslat tady na východ, abychom se podívali, co je vlastně na východě, protože tam vůbec nevidíme, vůbec tam nemáme přehled, co se tam děje, kdo se tam nachází a jestli nám tam hrozí nějaké nebezpečí. Zde máme našeho stavaře. Mám animal husbandry, já si můžu postavit kemp a pak pasture. Takže postavíme kemp. Kolik máš ještě? Jeden už jenom, budeme muset postavit druhýho sakra potom asi. OK, tak. Což nám přidá jeden zlaťák za kolo. To je bomba. Jsme postavili takový kemp. Asi tam lovíme slony, nebo bůh ví, co tam děláme. A to je tak všechno. To je tak všechno. Snad na nás tady... Tak to byla hnusná past. My se budeme muset stáhnout. Ty kráso, tak to ne. Tebe, počkej, nepřepínej mi, tebe opevníme, ať se vyhýluješ trošku. Zde máme našeho osadníka, no, ho budeme muset trošku chránit, ale každopádně ho pošleme, já si myslím, že sem. Úplně nevím, jak funguje tady to... Je to zbarvení? Jak je to zbarvení? Jo, jako ono to zbarvení ukazuje ty nejlepší možný... Ty nejlepší možný místa pro město, že? Jak tak koukám. Nebo ta hra to vlastně vždycky nabízí, že možnost je zde, zde a zde. Zde je to zajímavý, to určitě, protože máte diamant, máte šutr, máte pomer, nebo citrusy. To každopádně... Možná by to nebylo vůbec od věci, protože tady nám nehrozí nic, si myslím. A tady by teoreticky mohlo něco hrozit. To znamená, že bychom si to tady zabrali dřív. To jako není úplně blbej nápad. Tady problém je tenhle kemp. Ovšem tady, jak, proč je tohle červený? To se nedá, nedá se to nějak zabrat nebo postavit na tom, nebo... Fertile natural wonder depression... As marsh and provide, ok. Já si divím, že třeba tady to, mi to nedoporučuje postavit město. No, je zajímavý. A myslím si jako, že i tady je na jednou z těchto dvou políček je zajímavé město, protože to postavíte tady, zaberete teda tohle. No otázka je, jak se to rozrůstá do toho, do té vody. Já jsem to úplně nevím, jestli se to tam nějakým způsobem rozrůstá. Asi by mělo, že jo? Protože ty políčka evidentně taky nějakým způsobem se dají využít. A když bychom postavili tady, takže to zabereme tohle, pak se to rozšíří sem třeba, rozšíří se to na tyhle políčka, která jsou bohatá teda. A rozšíří se to i sem, to už budeme mít vlastně sem. Později pak třeba sem, což zabereme, budeme mít tři solní doly. To si myslím, že tady není úplně jako blbý tohle místo, co? Kolik je tady produkce? 2, 4, 5, 6, 7. 7. 7 produkce. Tady mi to nabízí kolik, kdybychom to postavili tady. 1, 2, 3. 3, 3, 3, 3, 3, 3, 3. 3, 3, 3. Hele, zaberem to asi ve spod, protože jak jsem říkal, je to lepší z hlediska toho, že tady by nám mohlo něco, nebo určitě bude hrozit třeba nějaký nebezpečí, navíc se tady ten městský stát, i když mám takový tucha, takový pocit, že městský státy se nerozšiřujou, možná jo, možná ne, nevím, nebo aspoň v pětce se nerozšiřovaly, co jsem teda viděl, ale jak říkám, nevím, kecám třeba. Je to dost možný, dost pravděpodobný. Ale tady si myslím, že to je jako v klidu. Tam nám nic nehrozí. Tak půjdeme zatím sem. Půjdeme zatím sem. Našeho skauta teda vyšleme sem. Hle, uvidíme, co se tady nachází. A vesnice, paráda, to musíme zabrat. No a to ještě musíme vybrat produkci. Tak, teďka je otázka. Válečníka asi.
Válečník by byl fajn z hlediska toho, že nás tady čeká obrovská armáda a my si musíme poradit s těma barbarskýma osadama. Když jsou tady a tady. Takže potřebujeme válečníka. Ještě by to chtělo toho ty práčata, ale oni se rozhodli zautočit. Mě vůbec netrápí, protože na ně zautočíme a to byla chyba z jejich strany. Jim totálně zničíme tu jednotku. Tam se teda nedostaneme, ale budeme se dál léčit. A to všechno se posuneme, jasně. Tam... Co to je? Ne! Fuck! My jsme úplně obleženi. My jsme úplně obleženi armádama barbarů. Tohle je naprostá tragédie. Se musíme přesunout někam jinam s tím, ale aby nám ho nezničili. By neměli přejít tohle. Dorazit? Nebo nedorazit? On se tam přesune, což je na prd. Zpět. Musíme zpět. Ty bláho, to jsme docela na tom blbě. šajt. 27 kol. Research the construction technology. Construction technology je... Kde máme construction technology? Kde máme construction technology? Jo. To je docela daleko, hele. To je docela daleko. Že bychom vzali to military. Vezmeme military. Boostem to vyčištěním toho postu, i když to se asi nestane teďka. To je nám teďka k ničemu. No, to je jedno. Vezmeme to takhle. Další kolo. Ty bláho. Tak tohle to mě teda... Kumasi ještě. Hele, kumasi, neštví mě kumasi teďka. Moje farma. Ty parchanti. Příští kolo budeme mít válečníky. Můžeme se opevnit. Přestaň mě přepínat, hro! Ještě vybrat si jednotky, který chci. No, teď mě nepřepne zpátky na něho. Máme zautočit, nemáme zautočit? Toť otázka, tyhle na nás nezautočí, myslím, že by neměli. Trošku ukážeme mu začet toho Německo. No, jsme na tom vyrovnaně, to není moc dobrý. Jsme silnější trošku, ale jsou tady nás dva regimenty, to není dobrý. Fucking hell. Kumasi, pomozte nám. Jsme tady v obklíčení dvou barbarských. Zab ho, skaute. Oni byl po skautovi. Posily. Skaute, zab ho. Výborně. To by nás neměli tady dostat, tady jsou kopce. Jurika! Super, bronze working, OK. Musíme soustředit sílu. Ano, tyhle na nás budou střílet, to je na prd. Pičkej. Tak, zautočte na tuhle jednotku. Zautočte. Borně. Co s touhle jednotkou? Sakra. Zautočíme. Haha! Akorát tady asi dostaneme na budku. Tady si schováme do lesíka, pod horu, s našimi osadníky a hold budeme muset další... dvě kola, super. Tak, můžeme změnit nějak ty... kde to je? Tady... Ne, tady to není. Tady vláda. Policies. Jo, my jsme mohli, ale teď už nemůžeme. Teď nás to stojí peníze, předtím to bylo zadarmo, ale myslím, že tady stejně nic lepšího není, že jo. Jediný, co by bylo možná
vhodný vyměnit jsou ty dvojitá zkušenost pro průzkumní jednotky, ale za co? Oh, minus 50, plus 50% produkce na ty... Šajt, to by bylo dobrý. To byla chyba. Okay. Ten sever je strašně teďka chabě. Scout dorazí tohle, to je jasný, ale tohle to... No, to teďka... Au, ty se neubránějí. Leda, že by měli... šaráda. Potřebuju... Shit, oni se stáhli, to není fair. Což znamená, ale my se taky stáhneme. Tak. Opevni se, vyleč se třeba. Nemůžu je do prtínka, nemůžu to. Abych je rád, víte co, upgradeoval. Oni jdou na tohle, ne. Zautočíme na tyhle. A zautočíme na tyhle. Au. Promotion available. Teď mi dáváš promotion. To je super. Musíme tady trošku se přesouvat, aby na nás nezautočil tenhle parchant. Ale naštěstí teďka příští kolo bude další jednotka barbarů, válečníků, takže to by nám mělo posílit trošku armádu. Tyhle zemřou. Nezemřel. No, teď zemřel, sakra. Ale aspoň si vyplejtval útok s nejsilnější jednotkou. Co to bylo za zahlášení? Co to je? Jo, jakože zemřela jednotka. Jasně, dobře. Což je škoda, protože ona měla zrovna promotion, takže... Jo. Ale tyhle posuneme zase sem. Budeme měla taky šarády tady. Nesmím hodně přijít, oni trvají strašně dlouho, než... Tohle je teďka aktuálně nejsilnější moje jednotka, takže musíme zautočit na ně. Kam šel? What the fuck? Ne, přesuň se. Proč šel? Cože? Další válečníky. Nechci stavit kampus, jsme v obležení, hordy barbarů jsou před branami a my budeme stavit kampus. Co budeme dělat s kampusem? Budeme po nich házet knížky a propisky? Válečníka! Ne, sakra, skauta jsem měl. Dobrý, ne? Fuj. Díky, jak jste... Kumasi. No, teď zbytečně tady budeme schytávat damage od nich. Skaute, ty bláho, tebe jsem neměl nechávat. Tam... Se na něj zapomněl úplně, on ho mohl dorazit. Teď jsme, víte kde jsme, teď jsme úplně, oni jsou zase přes řeku, to je v prkínku. Autočte. Tak, jak to, že nejsou mrtví? Tohle je špatný. Fuck. Já nemám kam stáhnout. Kamkoliv bych je stáhl, tak mi je zničej. No možná ne. Víte co? Ty sem, protože tyhle zničej určitě. Tohle taky asi, ale možná. Máme větší šanci prostě. Je to jeden proti jednomu. A Kuma si vysílá další regiment. Možná na pomoc. Stahujou se. Irrigation, výborně, můžeme postavit plantáž, až tady se zbavíme těch parchantů. Astrology. Můžeme postavit astrology, máme bonus. Bronze working, taky není špatný. Co postavíme? Astrology asi. Astrology. Nebo astrology může počkat, že bychom postavili... Bronze working. OK. Astrology počká. Tak, my musíme
zhodnotit naše možnosti. Ty bys mohl zaútočit na tuhle jednotku, to úplně nezabije, což je škoda. A ty bys mohl zaútočit na tuhle jednotku, což bys si měl zabít, takže zaútoč. Výborně, ne, ale on tam zůstane. To je tak naprd, že on zůstane na tom poličku, který dobil. To mě tak štve. Ty se vrať sem. Tak, a ty zaútoč na tyhle, on je nedobije, nezabijou je. Jeden zbyde, parchant. Ajajaj. Tohle bychom mohli dorazit. Tak, další kolo, další regiment válečníků. Sakra, tenhle přijdeme. Výborně, aspoň jednoho hrdině se bránil a zabil. Ano, přišli jsme v jednotku, ten zdrhá parchant, ale máme nový regiment, což znamená... vždycky mi zabije ten, který má povýšení, no to je prostě... Ty... Fortify... A ty zaútoč. Zapte je, výborně. Nám tady vyplenili téměř vše, co mohli. Scout bude pronásledovat tohle parchanta, toho dožene. Jasný. Produkce, myslím, že ještě jednoho válečníka pro jistotu. Stavaře by to chtěl. Fuck. Ještě jednoho válečníka, pak stavaře. Musíme si být jistí. Kuma si nám teda pomohli trošku. Lehce. Ne, oni by jdou po... chudák, cože? What the hell? To zabili. Schválně, zap ho. No, ty kráso. Hotový bojový umění tam. Zabít. Dalšího, ty bláho, kolik jich sejbul tenhle šmej. To je skutečný. Tak, výborně. Vy se léčíte. Počkej, léčí se? Leč se. Nemůžeš dělat nic. Ty se stavíš. A tebe potřebujeme teda tady. Asi zřejmě, že? Tady bych tě postavil. Můžeme tam teda... Dobře, další kolo. Kumasi. Co máme za quest s Kumasi? Máme nějaký quest s Kumasi? Nemáme žádný quest s Kumasi, ale máme tam dva ty envoje. Jeden envoj přidává plus dva culture hlavnímu městu. Tři envoje plus dva culture v každém divadelním distriktu. Šestý bláho. To jsou věci. To je ještě taková... Já teďka jsem tak na úrovni základní školy v té civilizaci 6. A... ty envoje, to už bude taková střední škola. Sice posílat samotného settlera není docela dobrý. Ale hold. Ty krásu, ten tady má vále. Ten kdyby chtěl teďka, tak mě normálně totálně vyrube. Počkej. Tebe, no vidíš to, to ukazovalo špatně. Pillaged farm. Já musím mít stavaře, co, abych to postavil. Builder. Jak to, že je teďka za 6 kol? Předtím byl za 5 kol. Není fair. Snad mi nevyhlásí válku, to by nebylo dobrý. A ty potřebuješ rozkazy, no ty se musíš vyléčit. Tak, další kolo. Ok, Gilgamesh. Do prkínka. Takže jsme narazili na další národ.
Chtěl byste, pane Gilgameš, pane Gilgameš, chtěl byste navštívit naše blízké město a ochutnat, okusit naši přívětivost nebo prostě pohostinství? Jasně, přijímá, dobře, super. Kde je vůbec Gilgameš? Já vůbec nevidím, kde je Gilgameš. Asi není na mapě ještě. Ještě nemůžeme, sakra. Tak, naše jednotka je tady. Vyšleme ji do toho jižního, do toho nového města, aby se tam trošku... Hele, tady je to všechno obehnaný. My jsme, tyjo, jestli jsme v severním cípu, který je celý obehnaný, celý ostrov, tak všechno tohle je naše v podstatě. Všechno tohle bude naše. Haha, to je docela dobrý, to je docela dobrý. Co to je? No jasně, to jsme potkali, ale kde jsme potkali, to teda nevím. Protože ho nikde nevidím. A dáváme další kolo. Delegace Gilgameše nám přináší dary sumerianské... sumerianských klenot. A liry z Uru. Akceptujeme to. No, tak do liry asi vojáky neschovají, jako do koně velkýho, tak teda pokud to není nějaká obrovská lira, tak asi jo. Dobře, výborně. Tady je. To jsem vůbec nevšiml. But if men make war in slavish obedience to rules, they will fail. OK, můžeme teďka změnit ty policies. Což je fajn, ale stále potřebujeme proti barbarům, spíš bonus. Jiný tohle by šlo, což bychom mohli změnit za conscription a snížit tak náklady. Ale asi to vezmeme takhle. Jasně, což by nám mělo snížit i cenu, snad pokud jsem to pochopil dobře, těch jednotek. Tak, ty už budou skoro vyléčený, to je fajné. Ty se přesuneš sem a ty založíš město, který nám toho dá docela hodně. Tak. Výborně. Ještě vybereme Civic. Co vybereme? No, buď to tohle, anebo tohle. Tohle 23 kol. Vezmeme tohle, abychom to šli tak nějak postupně. Navíc budeme mít město, takže budeme moct založit tu cestu obchodní, což je taky dobrý. Tak, a tady už můžeme začít něco stavět, což ale bude strašně pomalu trvat, protože nemáme žádný production tady v podstatě. Takže bych to viděl asi na válečníky nebo slingery, a vzhledem tomu, že nemáme žádný střelecký jednotky, jak postavíme ty slingery, tedy vrhače. A budu vrhat. No, hezky táhněte, už je to moje. Tak. Aha, boosted archery. Výborně. Což jsme... vesničané se podělili o skryté technické tajemství. Naučili na... Výborně, to byli teda hodní vesničané. To je takhle celý, to je všechno naše, jestli přežijeme ty útoky těch barbarů, tak je to všechno naše. Budeme zničit tenhle kemp nebo tamten kemp? No jeden z nich každopádně zničit musíme. A teď který ovšem? Asi ten nahoře teďka. A nebo tenhle spíš, protože ten může ohrožovat v obě města, tenhle ohrožuje jenom jedno město. To zní logičtěji. Ne, tuhle jednotku chci, tak. Výborně, přesuneme na hranice našeho válečníka. Tak, super, ty se přesuň asi do města, tam se opevni a hlídej. Ty už nemůžeš nic dělat a my jdeme do dalšího kola.
Kumasi se stáhli zpátky do města. Bronze working vynalezeno, parána. Můžeme si zvolit další technologii a my si zvolíme asi wheel, asi kolo, anebo archery, anebo si astrology dokonce můžeme zvolit. Ale my asi vezmeme wheel. Co nám přidává wheel? Wheel nám přidává vodní mlýn. A vodní mlýn je, že můžeme stavět, že můžeme postavit na rýži a na pšenici, což nám přidává jedno. A město musí být blízko, musí být u vody, u řeky. Ano. Proto to tam nabízí ta hra. Protože to je u řeky, což podporuje nějaký další budovy, že jo? Tady to nebylo u řeky, proto to tam spíš nenabídlo. Jasně, no, jenže my nemáme ani rýži, ani pšenici, takže nám to ve výsledku úplně k ničemu. To by bylo vhodný hledat tady. Tady by bylo město teda pak. Takže to teďka asi úplně... Ale to pak to teda asi úplně jako... Teďka nebudeme řešit, postavíme tohle, ať vylepšíme toho slingera. Tady jsou slingeři. A tady je scout nepřátelský. A ty běž do toho a tam se opevní. Tak. Budeme potřebovat toho stavaře. Aby nám tam postavil nějakou farmu. Jednu, dvě. Tady pak postavíme plantáž. Plantáž už můžem, že jo? Co tam dělají? Nic, dobrý. Plantáž už můžem, jasně. Inspiration boosted. Rostoucí počet občanů ve tvé zemi sní o říši. O impériu. OK, ale zautočíme na tohle. Oni jsou takový vyrovnaný. Nebudem to hrotit. Teďka tady jsou... Au, tam jsou kopíníci. To není dobrý, zautočíme tímhle. Tak a dorazíme tímhle. Paráda, tak, budeme muset asi vyléčit prvé ještě. Můžeme vyléčit, protože mají všichni promotion, to je superior. Krása. Gilgamesh se tady prochází. Kumasi, co tady chystáte kumasi? Hlavně já musím zničit ten kemp, nesmí mi to vyžrat, parchanti. To by nebylo, jako to by se mi nelíbilo, kdyby mi to vyžrali. Tak, my postavíme co? My postavíme plantáž tady. Ne, my musíme prvé opravit tyhle ty šílenosti, takže sem. No, vzhledem tomu, že tady na kopci, tak už nemůžu nic dělat, to je bomba. Nebo můžu? Ne, můžu tady vlastně repair, vlastně. Ty krásu, ty bláho. Co jste si šlehli, hoši? Co jste si šlehli? To bylo zajímavé. To bylo skutku zajímavé. Tak, jasně. Máme upgradeované jednotky. Tak, co tady postavíme? Stavař by se určitě hodil, protože tohle to mi sebralo. Nesebralo. OK, nesebralo, dobře. Tady budeme opravovat, tady budeme stavět. Něco tady budeme muset ještě postavit. Ale rozhodně by teďka se asi hodil ten kampus. Kampus. A nebo monument. Monument na dva culture. To by se taky hodilo. Jo, ono by se toho hodilo. Já vám povím, že toho by se hodilo. Ale ten kampus by se teda hodil taky. Kampus můžeme postavit, víte vy kde? Ty hory, když je to u hory, tak hora přidává plus jedna science tomu distriktu. Problém je, že to je tady, ale tam už máme něco postaveno. Tady je plantáž, tam to stavit nebudu. Tady je to docela výhodný a my to asi postavíme tady. I když tam by bylo vhodnější prvé, si myslím, asi vykácet ten les. Ten les vám dá nějakou produkci. Protože ono se to automaticky nevykácí, že jo? Když my tam přesuneme stavaře, vykácíme tam, ne, sem, vykácíme tam ten les, tak nám to přidá nějaký production, což je docela fajn, do zásoby. My teda prvé uděláme monument, protože ono to tak ty čtyři kola bude trvat asi.
a s naším scoutem. Zase chystají útok. To se mi nechce líbit. Sakryš. Musíme. Patrně. Odkaď Kumasi je dole a už se blíží. My překročíme řeku. Na nás nebudou moc. A zaútočíme na jejich jižní kemp. Tak, se... opevněte se, hoši, pod horou. Tady se to staví. Možná přesuneme jednotku k řece asi. Protože oni, jestli se přesunou k řece, tak naše jednotka na ně bude pak moc zaútočit. Tak, a vy se přesuňte sem. Tady už to teda asi opravit nemůžete, protože už nemáte pohyb. Dobře, tak. Paráda. A přesouvaj se, dobře. A shoot an arrow. Výborně. No, každopádně. Tohle bude pro dnešek všechno. Protože už se toho sem víc nevleze. A já vám tak prozatím moc děkuji za pozornost. Díky, že jste sledovali tohle video ze hry Civilizace 6. No a my se uvidíme zase někdy příště. Tak čau.